Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let. Ale jestli ti to mamka dovolí, tak se klidně podívej! Tady já nebudu. No teprve půl. Kurva! Čusák, hnusák, dámy a pánové, vítám vás Peťan a dneska si zahrajeme Five Nights at Freddy's ve 3D provedení. To je co? Trojrozměrka, dneska to bude trojrozměrka. Je to předělané nějaké fanmade, není to přímo od toho původního majitele. Ale někdo se pokusil, měl na to ty koule, tady tyto, aby to převedl do 3D provedení a my se teďka budeme promenádovat po této krásné pizzerii. S krásnou šachovnicí a budeme se dívat, jestli tady náhodou nestraší. Nevím, co je tady za hlavní náplň, ale myslím, že máme asi vydržet do 5 do rána nebo do 6, aby byl pokoj a klid. Musíme se dívat. A kurva, už jsem co si slyšel. Musíme se dívat přes ten mobil, protože přes, když se díváme normálně, jakože přes očiska, tak ty příšerky a potvůrky tady nevidíme. Vidíme, kurva, šuline. Tak co zde je za sračku? Ještě jednu, já jsem to špatně pochopil. Retry! Takže vidíme asi ty příšerky a i přes toto. A i bez toho mobilu, ale jen se zdá, že ten mobil toho vidí víc než naše očiska, takže lepší je sedět přes ten mobil, kdyby náhodou. Tak opatrně to tady prošvejdíme! Tady už se nic neprodává. Aaaa, kurva! To si děláš srandu, už to tady poletuje, teď už tady co si za mnou poletuje, co mám jako dělat, kam se mám skovat, kurva, tady jsou maskáče, tady se prodávají masky. Tady já nebudu. No teprve půl. Kurva! To jsem teda nečekal takovou jízdu, to je jízda na, na to bogánu, normálně když na to bogán v létě. Z holů prdelů saklů. Tak já nevím. Nemám kurva takové oční schopnosti, aby jsem tady viděl všecko, co tady na mě letí, ty vole. Nemůžem si tady zamknout rožnu, nemůžem nic, ani hovno. Vysrat se do rožku tady, tak můžem a prodat to potom někomu. To je nějaká spižírna. Mléko se tady prodává s kečupem. No, tak já se zkouvám do spižírny tady, do špajzu. Tady se vysereme do kýblu, až dojde ten plišák, tak mu to plesknu na hlavu a pošlu ho první letenku třídu do prdele. A bude. No? Nevím, já se tady zašiju a počkáme si. Já tady mám aj zoom na ten iPhoneu, nebo co to je za stranec. Luxus. Hulu, je tam někdo? Uslyším zase jakési pas křeky. Už tam kdo si hulázňá. Šulini. To jsem byl zase vyslaný na dobrou výpravu. Chodit tady po jakési šachovnici a hádat se tady s nějakýma plesnivýma plišákama skurvenýma. Dívej se na to. A však jsem nic neviděl, stejně to vystrašilo, tak co to je za sračku? Co to je za průjem? Rozumíš tému, kurve? Já jsem si možná měl přičíst návod. Já se omlouvám, já jsem si ho nepřečetl. Já nejsem zkušený Five Nights at Freddy's gamer. Já rozumím tak třeba tomu Minecraftu, tomu rozumím jako pořádně, ale tady tomu to moc ne. A k tomu musí sednout jako kdo? Co to tady je? Pro veverky? Takové malé židle? To je pro prvňáků tady udělané. Ježíši Kriste z Nazaretu. No to je hovězí sranec tady toto, to se nehodí. To je no taková krátká let's playka, aby se něco dělo, ale já tomu fakt nerozumím ani kokot. Hlo? Jej! Já se, dámy a páni, omlouvám. Tohle byl takový krátký let's play, aby se něco dělo, protože já jsem teďka strašně nestíhal, takže doufám, že se vám aspoň tohle líbilo. Já se s vámi loučím, užívejte si školičky, v popisku máte můj Facebook, nebo nové čepice můžete zakoupit, co mám, Peťan Gamesovské. V popisku to všecko je, takže se tam podívejte, dejte lajky, komentáře a já se s vámi prozatím loučím. Čusáček.